Dneska ta mladá generace na smrt vůbec nemyslí. Je to dobře do určité míry, protože je to obranný mechanismus. Ale pak je to strašně zaskočí, když to přijde, nebo když se k tomu dostanou do blízkosti. A vlastně dřív ty lidi v tom přirozeném způsobu života, když na vesnici žili ty trojgenerační rodina uspořádání, takže děti viděli, jak dědeček je dementní, jak si halucinuje tiše v koutě a pak umře, pak ho nesou v rakvi, vezou na hřbitov, všichni páčou. O tohle to si několikrát odehrával a vlastně mu to přišlo jako přirozená součást života. Dneska, když dědeček zmizí a pak se dozví, že v nemocnici umřel nějaký anonymní, někdo v krematoriu spálí a už ho nevidí, tak je to celý odlištění. Takže děti, kteří si myslí, že maso se vyrábí v továrně, tak mají ke smrti jako velmi odtažitý vztah už proto, že taky nejsou svědky toho denního kolokotání života jako na venkově. Nebudeme jako moralizovat a říkat, že to je špatně. Je třeba s tím nějak naložit a trochu změnit tu myšlenkovou průpravu na to, co to je za fenomén a jak se mu postavit, aby nás to nezaskočilo, až to přijde.